Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a s novým dílem a hlavně s novou sérií ze hry Oxygen Not Included. Jak jsem řekl, tak činím. Jednak budeme pokračovat v té původní sérii, uvidíme, kam to dotáhneme, jak dlouho nás to bude bavit. Mám nějaké díly přetočeny, tak to nějakou chvilku vydrží. Můžeme si tam udělat různý blbosti, protože ta kolonie už je taková spackaná už od začátku, samozřejmě, ale má své kouzlo, protože to byla naše první kolonie. A my si vytvoříme novou kolonii, kde se pokusíme nějak aplikovat ty naše nabrané znalosti a vědomosti. Dáme si novou hru. Tam to bude generovat svět. Noví kolonisté budou, ale jak se budou jmenovat? To tady mám totiž docela dobře vyřešený, dvě jména jste si zadali, tak ty použiju ještě. A jedno jméno si vymyslím, takže asi tak. No a odteď pište prostě nová jména pro tuhle kolonii do videí po tuhle sérii. A jenom poprosím, aby ti, kteří měli jména v předchozí kolonii, tak aby se tentokrát zdrželi, protože jejich kolonisti jsou stále naživu, jsou zdraví prozatím a nechte taky prostor ostatním, ano? Výborně. Tak doufám, že si rozumíme. No, máme tady Nails. Umí vařit, to se hodí. Později možná. Uvidíme. Zamícháme tohle, medicín, to se mi úplně nehodilo. Loud sleeper hlavně, to je dost špatný. Možná do začátku, protože nemáte tolik místa, abyste je oddělili. Athletic, tinkering a construction je fajn. Narkoleptik mě ani tak nikdy nevadilo. Samozřejmě ze začátku, když máte míň lidí, tak je to znatelnější problém, ale pak to asi úplně... Já si myslím, že bych se ho nechal. Jokl, potřebuji někoho na výzkum. Digging, tinkering. Minus 5. Bude by bylo docela taky zajímavý si zahrát hru přímo jenom s těma kolonistama, který vám to na poprvý vyplivne. Oho, 11 learning, ale má malej močák. 100% cycle, to znamená, že chodí jednou... Oh. A decor expectation 30. Destructive, ano, už mám destructive. Ne, to je moc, 11 learning je sice fajn, ale... Někoho... Hele, tohle je docela dobrý, mouth breather, ten ale hodně dýchá, 100 gramů za sekundu. Ty kráso. A my přece jenom víme, co je to 100 gramů za sekundu, co? Z té předchozí kolonie. To je docela dost, jako. To je maximum vzduchu, který tam teď mám. Small bladder. Zase. Už bylo lepší tamto. Ale nemá zase žádný expectation, nemá iron gut, takže se žere všechno. Otázka je, co já očekávám, že jo? Od té negativní vlastnosti. Asi úplně nevybavuju, co tam všechno je. Škoda, že si ho nemůžu dát jako bokem. Hele, ty jsi super, počkej, ještě se koukneme na další zájemce. A jak ho vezmeme, proč ne? Zkusíme to. Iž na druhou, to jsem měl zkusit tu jedenáctku, jdeme dál. Když už teda... No hele, to je dobrý, budeme mít dva narkoleptiky, proč ne? Quick learner, to je super, nula decor expectation, paráda. No, teď ještě vymyslíme, jak se budeme jmenovat. Ještě musíme přejmenovat ty osadníky, ty kolonisty. A musíme vymyslet, jak se budeme jmenovat. Takže... jednak tady máme uloženo teda voják. Počkej, to bych chtěl asi ten, který má sílu, co? Tak ten se zase bude učit. Bude spíš vědec. Uděláme tohle. Architekt. Voják. Rodiče asi nebyli moc kreativní. Godric. Staré známé jméno. A za to, že tady nemám další, tak dáme
nějakého štangasta, nebo štangastku, mumlinko. Tak, tam bude vařit. Tak nějak vyšlo. No, a jméno kolonie, to je vždycky nejlepší, vymyslet jméno kolonie. Dáme to zoufalci. Proč se píše to F velký? Ano, tak jo. Zoufalci. Škrtneme si jména. Tak, alert. Aha, probudili jsme se míle pod povrchem neznámého tělesa. A vůbec nevíme, jak jsme se sem dostali. Bude asi dobrý nápad začít kopat. Co je tohle? Jo, to je bublinka z něho, aha. Okej. Okay. Jo. Akorát voják se nám nějak to A... Tam je to, ale ono to jde znovu přejmenovat, to je chytrý ta hra. Takže takhle, voják. Bude to voják Ivanovič. Hele, Algae tady máme. Algae, všude, tady je Algae. Musíme se porozhlédnout tí kolem. Uhlí, jo, uhlí je tam takhle na začátku, no. Pak už nikde, hele, Algae. Voda, to je dobré. Něco málo tady. My potřebujeme teďka měď. Že se prokopeme sem, hele, tady to prodloužíme. Tady je vzduch nějaký, docela dost vzduchu tam je. Tady je vákuum, no, to rosto. Se prokopeme sem, hele. A tvoříme si ubikace asi někde, kde si vytvoříme ubikace. A možná jsem si říkal, že je právě asi dobrý dělat ty místnosti fakt jako minimalistický, že já jsem dělal moc velký místnosti, že teda když postel zabírá 2x2 políčka, tak prostě uděláme strop přímo nad tím, že nemá cenu dělat jako obrovskou nějakou místnost, že jo? Protože se samozřejmě tady hraje na každý ten čtvereček. Každý ten čtvereček je potřeba, aby byl vyplněný nějakým plynem a když budu mít teda místnost 2x2, nebo prostě bude to jenom vysoký na 2 čtverečky, tak a budu tam mít řekněme 500 těch gramů, tak to bude 250 a 250, že jo? Když to budu mít na 3, no tak už to bude horší. Tak už to bude moc zředěný, a když to budu mít ještě větší, tak to bude ještě víc zředěný. Takže to uděláme takhle, zkusíme to udělat, jenomže jako co nejméně to půjde. Vykopejte to tady a... Počkejte, my budeme muset vymyslet několik věcí. Ubikace, co máme? Ubikace, vědecký stanice asi hnedka začneme, to je dost podstatný. A jak se tomu nadává, kadí boudu. Tady je voda, co s tou vodou? Jděte kopat zatím. Voják nemůže kopat? Voják může kopat, akorát je tam, jo, on se tam nevleze, ale on jim nemůže pomoct asi, aha. Dobře, my to teda teďka ještě tady předěláme tyhle ty... Liquid Cooled Fan, OK, to je novinka. Bude, si člověk říká, že bude jako, že je zkušenější, když už si jednu hru zahrál. Že bude moc aplikovat nějak ty svoje zkušenosti, ale oni jak přidali nové věci, tak to stejně vyjde pak na stejno, že víme prd, že? Opravování mob. Harvest, sweep, build. Mumlinko, nebudeš stavět. Necháme to na nich, ať si stavěj. Zatím ze začátku budou dělat všichni všechno. A mohli bychom se zatím prokopávat i semhle. Můžete se prokopávat i semhle. Asi dáme úplně teďka žebřík nahoru. Já si říkám, jestli tady udělat postele hnedka.
Jestli má teda smysl třeba ty postele teďka postavit tam a pak je zbourat a postavit je jinde, je docela možný. Určitě postavíme, budeme muset postavit storage, ale zatím to asi nějak nehrozí. Bychom se mohli probourat teda semhle. Tady budeme potřebovat vykutat ten... tu měď, abychom měli nějaké ty materiály pak na stavbu. Zajímavé, že máme už ze začátku manuál airlock. Oni to přesunuli. Pneumatický jsme neměli, ne? Od začátku. Minule. Bo? Ale tady se nám to vytvořilo. Tak, všechno. Tím to nemůžeme nějakým způsobem změnit. Teď se nám postupně odemykají nové a nové materiály. Tak, my tady můžeme asi vytvořit jakože... Tady uděláme vědecké centrum. Když tady vytěžíme tu měď, tak to bychom tady mohli udělat. Tak. A myslím, že bychom tady mohli udělat i jako podlahu přímo. Protože jestliže tady uděláme ubikace nějaké, tak... A nebo víte co, ubikace můžeme udělat ve spod. Ubikace můžeme udělat ve spod. Co? Pod tímhle. Písek nějaký se nepotřebujeme vykopat. Tady postavěj. My můžeme stanice, research station. Brzy postavíme. Ten airlock, on nemá žádnej... Tak, stavěj, dobrý. Budeme potřebovat šlapadlo taky. Vytěžte i tady tohle a postavíme tam power manuál. Tak. Tak, to je nová ta teplota. Teplota duplikantů. Prostředí, která jsou extrémně horká nebo studená, ovlivní tvé duplikanty nebo ovlivní vnitřní tělo nebo teplotu těla tvých duplikantů a způsobují stres. Thermal comfort overlay, OK, to je novinka. Ti umožní se podívat na oblasti, kde duplikanti nemohou regulovat svou teplotu a je pro ně nepříjemná. OK, takže to tady v pohodě. Thermal comfort zone minus 52 W. Od comfort zone 0 W. Já vím, co to znamená přesně. Ach jo, to budeme zase objevovat. Tohle snad už nepotřebuju. Je zvláštní teda, že oni stále jakoby nejdou postupně, že si člověk říká, že podle toho, jak zadáte ty úkoly, tak oni to stavějí, že jo? Ale ne, evidentně, oni to stavějí tak nějak, jak se jim zachce.
Co je tohle? Co je tohle? Millwood seed? Kde si to tam vzalo? Co se ti nelíbí? Špinavý ruce nebo? Na jídlo máme něco teďka ještě? Už máme mikrobmašer. Dobře, tak ještě to tady vystavíme trochu. A tam rovnou, já rovnou stavím ty podlahy, protože ono jim to přidává ten dekor. Malej, teda asi 0,10, takže aspoň něco a postavíme tady ještě baterku. Co má cenu stavit u toho přímo? Nikdy nevím. No teď to bude asi mít vliv, že jo? Ta teplota bude trošku... Inhaling 89. Mumlinka nedejchá. Nebo jak dejchá? Mumlinko, ty nedejcháš? Proč nedejcháš? Ona nedejchá. Dejchej, už proto dejchá. A to vypadá, jako kdyby nedejchala. Tak, a tady ještě teda postavíme ty kabely, když už. Tohle to vemte, to jsem zvědavý, co to je. Tak. Mumlinko, ty jsi nějaká špinavá, nebo... Dirty hands. Špinavý ruce, všichni jsou špinavý. Tak, tohle to postavte. Máme zásobárnu vody, docela solidní. Řekl, než mu došla. Vždycky říkám, že je solidní zásoba vody a ono... Nám to nevydrží ani pár cyklů. Tak, vždycky tady vyskočí na mě něco jakože... Můžu nový. Tak, kdo nám šlape? Voják. Vojáku, jak jsi na tom s tím... trojka a nula. Mumlinko, ty nebudeš šlapat. Ty nemůžeš šlapat, tak. Voják bude šlapat hezky. Budeme zkoumat. Co budeme zkoumat jako první? To je vždycky... asi zásadní věc. S čím jsme měli největší problém? Asi jídlo zajistit, co by chtělo ze začátku, je takový ideální. Bych to viděl na jídlo, na liquid a na power. Ale tak nějak všechno bych potřeboval. Asi jídlo první dáme. Nízká koncentrace vzduchu. Mumlinka nám vylevlovala, ale chtěl by to ještě ten záchod. Což úplně teďka... Nemám místo pro to. No, není dobré. Tady je málo vzduchu strašně taky. Bychom tady museli třeba, protože tady je docela dost vzduchu, tak bychom tady museli vytvořit jakoby žebřík a cestu nahoru. Jako žebřík nahoru, aby se to propojilo ty místnosti. A nebo tady to prokopat, aby se z toho oxylitu uvolňoval nějaký vzduch. Zkusíme to, jestli to takhle bude fungovat. A no záchod, kde uděláme záchod, jo? Tady nechci dělat záchod, protože tady, nebo proč tady nechci dělat záchod? Tak tady uděláme záchod, no. Děláme záchod a zavřeme dveře. To zastavíme pak, to je jedno. uděláme tam manuál airlock, ať to tam nejde ten kontaminovaný vzduch a bude. Tak.
Bude to takhle fungovat? Bude ten kyslík z toho? Semhle. Vypadá, že se nějaký uvolňuje. Otázka, jestli se rozšíří až do toho. No, teďka ty postele, jestliže uděláme nějaký, jestli uděláme tady. Tam je málo vzduchu, ale je na prd. Bychom postele mohli zatím postavit tady asi. A pak je přesuneme. Můžete začít zkoumat, dáme tomu šestku. Někdo tam musí donést hlínu, máme vůbec hlínu? Tady určitě ne, počkej. My to máme, tady máme. V čem to bude? Filtrační médium, to asi těžko, to je písek jenom. My nemáme hlínu, my nemáme dirt. Jsme bez záchoda. Kde je dirt? Tady je dirt. To je docela, ale jako... Tady je dirt. Tady je dirt. Tady je strašně toho oxidu uhličitýho. Plný oxidu uhličitýho. Tam bych se nechtěl teďka prokopávat asi úplně. Já bych to viděl tak, že my to tady uděláme takhle žebřík. Takhle to vykopeme. Ale tady uděláme dveře. Uděláme dveře a bude záchod. Já jsem tam chtěl tady udělat ty pneumatický, ale ty evidentně teďka nemůžeme. Já si myslím, že mě... Godrik to zalomil uprostřed. Jak správně, jak se chytnout toho žebříku a přeskočit, to je super. Ach jo. Godrik chrápe, všichni ostatní makaj. Postele jsou naštěstí hotový. Tohle dělaj, ale nikdo neskoumá. Počkej, je vůbec někdo nastavený na to zkoumání, teda research, Godrik. Ale Godriku, že bys třeba šel, on má prioritu 6, tak tomu dáme sedmičku a třeba ho to trkne, jako že by mohl jít zkoumat, co? A tomu nechci zase dávat zbytečně jako hnedka devítku. Ale evidentně asi budeme muset, protože... Jako teoreticky, když má něco, když mají všechny činnosti level 5 nebo úroveň 5 a dáte něčemu úroveň 6, tak je jasný, že to je prostě důležitější činnost a mělo by to být úplně jedno, jestli tomu dáváte 6 nebo 9, prostě ta 6 je na stejný úrovni jako 9, když všechno ostatní má jenom 5. Jo, ale evidentně ne, evidentně to takhle tady nefunguje, takže... Dobře, záchod funguje, tohle funguje. Tady se už dostal vzduch nějakej, to je super, takže to tam budeme moc... Ten oxylite nám trošku pomáhá ze začátku, ale on moc dlouho nevydrží. Obsidian, tady je krapec zmrzlej, tady je ten ice biome, oni to tam přidali, to jsem četl, jasný. Tohle je kontaminovaný, to je chlorín, z toho chlorínu by se dalo určitě něco dělat, si myslím. Tady, jak vyčerpat tu zásobu té vody, jestli by to šlo udělat jako, jestli, když tam postavíme tu pumpu, jestli to stačí, anebo jestli udělat jako takhle díru, aby ta voda stekla do toho a tam udělat tu pumpu. To je otázka. Godrick zkoumá. Taky šílený vědec s tím svým hádem, i když voják má stejný, jsou bráchové asi, voják s Godrickem. No, v druhém cyklu se budeme možná muset už trošku zaměřit na jídlo, kolik máme těch zásob, 20 kilo, to ještě nějakou chvilku vydrží asi, bychom mohli vydržet a počkej, zrychlíme to. Máme tady docela dost těch mealwoodů.
případně pak jako na výstavbu nějaký farmy. Takže tak, tak, tak. Oni teďka v podstatě nic nedělají, jenom sbírají. Takže co budeme dělat my dál? Utilities. Space heater. Oh, to je novinka. Produkuje tep... Jasně, no, tak klasický space heater. Co jiného bych čekal, že... Ještě budeme muset postavit druhý kontejner. Stavíme tady, protože tady se bude taky kutat do budoucna. Postavíme, asi tady uvidíme, no. Já se nechci dostávat semhle zatím, protože tady je hodně oxidu uhličitýho. Takže to uděláme takhle. Zatím, jestliže nemáte co dělat, tak můžete vytvářet podlahu. Kolik budeme potřebovat políček? 6 políček asi, že? Ono je zase dobrý, že mít... tam je oxid uhličitý, se tam drží. Je dobrý mít... ten strop asi vyšší zase z hlediska toho, že tam můžete dát to světlo, no. Voják to zalomil. To jsou ty naši narkoleptici, no. A mumlinko to tady musíš někdo odřít. Komu se chce na záchod? Godrik, utíkej rychle, když se otevřou ty dveře. Bum, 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 bum. Hele, a uděláme kompost. A on tam ještě, že... Godriku, ty seš čůně, to je neskutečný. To je neskutečný, jaký seš čůně. A my musíme ještě vymyslet, kam dáme mikropmašr. Dáme asi semhle, když už tady máme tu elektřinu. Dáme asi takhle. Vystavíme strop. Vystavíme strop a vystavíme žebřík další. Je zima, jo? What the fuck? Tam je zima. 23 stupňů, to je zima ve 23 stupních, ty. Běž se zahřát a šlapadlo, hele. Běž se zahřát a šlapadlo. Běž se zahřát a šlapadlo, ty. Organic, polluted dirt, to tam nechci, ale hele. Organic, počkej, všechno. Organic, polluted dirt. To asi změnili teďka, to pojmenování. On to vyplivlo všechno. What the fuck. Proč to neskoumá? 100 kilo hlíny. Oni potřebují hlínu na výzkum? Co to zkoumáte, ty? Tady máme hlínu. No, musíte dostavit žebřík. Musíme to tady. Jak jsme daleko s tím výzkumem? 6. Ne. Počkej, co tam bylo? Dobrý, máme tohle, postavíme zde mikrobamašora. To. Můžeme tam rovnou dát ten ration box asi k tomu, ne? Uvidíme. To postavili hnedka takhle rychle, jo. Vy jste teda šikovný. Vy asi nemáte moc co dělat, že? Vy asi nemáte moc co dělat. Teď otázka, kam budeme dávat baterky. Ty malý. Baterky oni docela hřejou, že jo? To je taková zahřátější, no. Co tam děláš, Godriku?
Ty si tam pomalu dusíš. Jo, oni tě zasypali, ty vole. Aha, zasypal ten písek ze zora. Dělejte, osvobodíte Godrika. Chudák. Tam stál prostě ani nic, jo. Že bychom začali dělat mažbár. Začneme dělat mažbár. Budeme potřebovat vodu, ale. K tomu teda. To bych nejradši bral odsaď, než odsaď. Uvidíme. Voják už čerpá vodu. Abychom teoreticky mohli ještě prodloužit ten žebřík, aby ten vzduch šel i do téhle strany, protože tady se to drží. Oni to změnili, už to není contaminated, ale už je to polluted oxygen, ok. Takže to je partička, ale. Mumlinko vaří, voják běhá, Godrik tady zkoumá. Tak, jak jsme na tom výzkumem 9. Krásný. Vyplivneme ještě další mažbár. Bych potřeboval někam postavit asi baterky nějaký další. Kam to prdnem. Tady bych to možná na tu horní část bych to udělal. Tady je vákuum, no to je blbé. To si nám tam úplně jako ten kyslík jaksi. Všude je vákuum, nemáme tady jediný takový jako taková jeskyně, kde je nějaký vzduch. 4000, ty krásu, tam toho je docela dost. To si musíme prokopat. A už nám zmizel jeden oxylite, za chvilku zmizí další tenhle ten. Možná zrušíme. Přemýšlíme, jak uděláme, jak si budeme vzduch generovat. Máme docela dost algáje všude kolem, docela dost, no. Algáje není nikdy dost, jak jsme zjistili. Ale tady je oxylite ještě. Tady je docela dost oxylitu. To je fertilizer. To je kolik oxylite? 140, 470, 90. To on postupně ale ubývá, no. Tady se to plní kyslíkem, tohle to. My jako teoreticky můžeme jít dolů, že jo. Tady taky něco vystavět. I když tam je docela dost oxidu. Ajajaj, tady je spousta kyslíku, ale tady je oxid uhličitý samej. To tady asi vystavíme ještě nahoru. A zařídíme tam baterie nějaké. Ať nám... Ať máme uloženou nějakou elektřinu. Ať nemusí furt voják šlapat. Tak. Mlinka si jde pro vodu. Dobrý, helejte se. Myslím, že takhle do začátku by to stačilo. Uvidíme, co s tím tady. Hele, tady je nějaký, že jo, tady je vzduch, tady je docela vzduchu, tady je taky nějaká voda zase, to je super. Polluted oxygen. Tady máme zprávu druhého cyklu. Samozřejmě jsme nevyprodukovali žádný kyslík, jenom jsme ho spotřebovali. Stres je v pohodě. 42 sekund idle time. Jakože nic nedělali 42 sekund. Flatulence generation 90 gramů. No, desky nám spinkaj. Začne třetí cyklus. Budeme muset začít řešit tvorbu kyslíku, protože oxylite dochází. Uvidíme, jak to budeme produkovat. A no, uvidíme, no, k algáje musíme využít k tomu teďka, nic jiného nám nezbývá, tady máme nějaký zásoby slušný, asi se nejprve prokopeme tady nahoru, k ním, tady ještě nějaký oxylite, zmizí, než se tam dostaneme, a budeme pak muset začít přemýšlet o tom, jak budeme zajišťovat jídlo budeme zajišťovat možná tady v téhle zóně, tady to vypadá, že už je to taky jako lehce připravený možná.
Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Je toho dost, co máme na práci. Záchod, kompost bude muset vyřešit. Tohle to není úplně ideální, protože tam není prostor, tam bude vznikat ten vzduch, že jo, a tohle, fuj. Takže tak, no, je toho dost, je toho dost. Tohle to taky odstraňte. A všechno uvidíme příště. Tak schválně, jak daleko se dostaneme s touhle kolonií. Jestli dál, co dál, jestli to bude lepší. Dál se člověk dostane, dál se člověk může dostat tak jako tak, ale to neznamená, že to bude úplně, že to bude úplně ideální, bude moc, třeba budeme furt neustále jakoby přežívat z cyklu na cykl a bude to tak tak, ale budeme se dostávat dál a dál, nebo to bude v pohodě, v klidu, o tom pochybuju. Já vám teda děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Oxygen na ty kludy z naší nové série s novými duplikanty a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.